Myslíš, že posílí režim neruší? Čau, kluci. Držubu. Vapíka, já jsem ztratil vapíka. Jenom vapíka, kluci. Se poser, vole. Co jsi to řekl, piči, tě zapiju. Svarta, jedni něco? Dobrá, škoda, nemáš cigaretku. Ne, já nekouřím. Nemáš? Ty piču. Viděla jsi to, a co ale podíval, že on je tak hezký. Ale Kláro, že máš kluka? No a to není nemoc a navíc teda k nám to už moc neklape. Já se budu muset dívat to na Instagramu, já se strašně stydím. Tak to je síla tohle. Jakým to asi neklape ve vztah? Bych řekl asi. Ty vole, jsem se tady vykousl se 7 holkama, vole. Fakt, jo. 7? Tak to je slušný výkon, no, to je frajer. Čau, ale nemáš powerbanku? No, já si takhle nabíječku většinou takhle neberu na zábavy. Viděla jsi to, ten byl divil pití? A jo, proč? Aha, dobře. Zdravím, abych si dal jednu kofolu do 3. Dobře, bude to 100 korun. Jo, tak počkejte, já si jdu vybrat. Zapomněla vážení na jahody mražení.